Skákáčci, ahoj! Představte si, František s Faninkou byli včera v lese a já musel zůstat doma, protože mě bolelo bříško a tak vyrazíme s Filipkem na pořádně dobrodružný výlet dneska. Ahoj, holčičky a kluci. Jupi, jupi, jupíčko. A co si, Lucko, na tu velkou výpravu zabalíme? Chtělo by to takový batoh, do kterého se nám vejde pití, svačinka a šála, kdyby byla zima. To máme a můžeme vyrazit. Je, ale kam vlastně? Lucko, kam jedeme? No, co třeba na pouť nebo na nějaký starý hrad? Nebo do bazénu, nebo pojedeme starým vláčkem a nebo lanovkou na Sněžku. Lucko, tak můžeme. Ano, musíme se rozhodnout, kam půjdeme. No. Jo, ale já se těším všude, jen abychom tam trefili. Je, nebo... máme mapu. To víš, že jo. Tralala, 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 lalala. To není možný. Jejda, Filipku, já jsem tu mapu asi nechala ve školce. To nevadí, Lucko. Půjdeme po čuchu jako pejsci. Hihi. Po čuchu, no to by to dopadlo, pejsku čmuchale. Víš co, počkej tady, nikam nechoď, já se pro ní stavím ještě, jo? Jo. Mapa, mapa, mapa. A tady je. Hurá. Kdybychom přece jen šli do toho bazénu, tak bychom něco potřebovali, ale co? No jasně, plavky. Už jsem zpátky. Je, nemáme plavky a kruh. Jdu pro ně. Je, kde jsou, kde jsou? A tady kruh a plavky. A rychle zpátky. Tak. A co když bude pršet? Skočím ještě pro deštník. Lucko, už jsem tady. Ale kde jsi zase ty? Je, já zapomněl na míč. Skočím pro něj. Tak, deštník mám, ale teď to vypadá, že budeme potřebovat sluneční brýle. Tak už jsem tady s míčem, uf. Filipku, výprava na náš dobrodružný výlet už je dobrodružná sama o sobě. Já ti řeknu, já jsem tak uchozená, jako bych snad zdolala tu Sněžku. A já jsem ten nejunavenější a nejmenší skřítek ve fanfárii. Tak víš co, pustíme si pohádku a ten výlet si pořádně naplánujeme někdy na příště. Jo. Jupi, jupi, jupičko, tak jo, uf. Tak to je záhada. Podívejte, všude se tady povalují nejrůznější ponožky, podkolenky, tenké, tlusté, zimní, letní, pestrobarevné. Tak já budu detektiv a vypátrákuju to. A ty můžeš být detektiv se mnou, abych se nebál, Lucko. Jo, to je nápad. Tak se tady schováme a budeme číhat. Jdeme na to. Tak, ale proč se vlastně schováváme? Máme pátrat a ne schovávat se. Jsme přece detektivové. No přece, schováme se tady, abychom vykoukali, kdo sem ty ponožky nosí, detektive. Jo, už tomu rozumím, detektive. Je, Lucko, slyšíš to? Co to je? To je prasátko. Je, podívej, tamhle běží. No jo, ale je bez ponožky. A tak tohle poznám. Takhle kvoká slepička. Asi hledá něco dobrého na sezobnutí. No ale to asi ponožka ani podkolenka nebude. To asi nebude. Je, a tohle je, to je asi vlk. Filipku, to je přeci kůň. To je zvířat, ale ani jedno nepřineslo žádnou ponožku. Takže asi nic nevypátrákujeme. Asi nejsme správní detektivové. Ach jo. Je, pozor, moje radárky slyší ještě něco. No tohle, kdo může takhle ťapat, to vážně nevím. To nebude zvířátko, to bude strašidlo
ponožkové. Filipku, žádné strašidlo. Podívej. To je jen stonožka. Ano, a tohle jsou všechny její ponožky. Záhadu jsme vyřešili. Ano, ano, detektíve, je to jasné. Stonožka se tady svlékla a ponožky už nenavlékla. Na nožky patří ponožky, jako do knížek záložky. To vědí všechny stonožky, co na nohou mají ponožky. Šlapy, ťapy, krok, sun, krok, zní zahradou celý rok. Šlapy, ťapy, zas a zas, zní zahradou celý čas. Kouzelné jsou stopy stonožek, schované do sta ponožek. Když šlapou do sněhu obrázek ze svých vlněných podrážek. Šlapy, ťapy, krok, sum, krok, zní zahradou celý rok. Šlapy, ťapy, zas a zas, zní zahradou celý čas. Šlapy, ťapy, krok, sun, krok, zní zahradou celý rok. Šlapy, ťapy, zas a zas, zní zahradou celý čas. Víš, dneska mají všechny maminky, babičky a tetičky na celém světě svátek? Je, tak to nevím. Teda vlastně už to vím. Teď si mi to totiž řekla, Lucko. Tak to bychom jim měli vyrobit nějaké to přáníčko. A nemohlo by být stonožkové? Proč ne? Určitě by jim udělalo radost. Tak jdeme na to. Jupi, jupi, jupičko. Vezmeme si papu. Pír, potom takovéhle prstové barvy. Namočíme palec. Tak, jú. A jdeme na další prstík, to bude ukazováček. A prostředníček růžově. Prsteníček modře a nesmíme zapomenout na malíček. Jo, Lucko, ale tohle přece není žádná stonožka. No zatím ne. Teď si utřeme prstíky, vezmeme si nějakou fixku a sleduj, Filipku. Tak. Je. Tak. Už je tam. Páni, to je kouzlo. To je co? Vyrobte taky takovouhle stonožku mamince anebo cokoliv jiného a mějte se fanfárově.